Kdo tak dobře vypadá, třeba Zdeněk Pospíšilík dobře vypadá, nebo já vás všechny víco a tak, jste to všichni, nebo aspoň většina, ano? Takže vícu vás všechny toť v zámecké zahradě a dovolte mě, abych přivítal mezi náma, ano, však já jsem tě říct veselku ze Suši, co? Která nám zahraje fanfáru. Děkujem, byl to na krásný. A včelně, milí hanáci a milí přátelé z Tovačova a širokých okolí, dovolte, abych mezi náma přivítal vašeho pana starostu Marka Svobodu a s ním vzácného hosta, hejtmana olomouckého, našeho olomouckého kraje hanáckého, pana hejtmana Josefa Suchánka. Vítám vás. Tak jo. Pánové, vážení, já vás vícu, které z vás nám něco řekne první. Já jenom v krátkosti. Ještě jednou u Stovačova vás tady všechny vítám v té naší zámecké zahradě. Jsem rád, že jste sem vešli. Sliboval jsem, že vás přepočítám, tak 500, 600, 700 to určitě bude. Takže budu vám věřit. A pro dnešní dopoledne a odpoledne vám přeji, abyste si to tady užili a užili si tu naši pohostinnost. Takže ještě jednou děkuji, že jste přijeli do Tovačova. Dobrý den i ode mě, vážený pane starosto, vážení pořadatelé, dámy a pánové. Já bych chtěl poděkovat, že jste mě pozvali na tuto, někde vás vím, na tuto významnou událost. Já jsem úplně nadšen, když jsem se mohl zatím zúčastnit té fáze, ve které jsme teď. Tolik krojů jsem v životě u sebe neviděl. Strašně se mi líbili hanáci Praha, takže příští rok možná hanáci New York nebo něco takového, tady může být cedule. Já jsem slyšel docela nedávno takový povzdech, který byl myšlen dobře, že zatímco na jižní Moravě ti lidé v některých místech těmi tradicemi ještě i žijí, tak tady u nás na Hané si na ty tradice víceméně hrajeme. A ono to není tak myšleno tak špatně, jak to zní, ale v rámci toho dneška se mi připadá, že si tady vlastně na to nehrajeme, že tady žijeme tím také. A byl bych rád, kdyby mi to někdo vyvrátil a někdo, kdo tomu rozumí víc než já, by mi řekl, ne, není to pravda, my tady těma tradicema opravdu také žijeme. Takže já přeji celému tomuto regionu, celé Hané, aby to tak i bylo, aby se ty tradice držely, abych mohl slyšet krásnou hanáčtinu, kterou já osobně neumím. Nevím, jestli jsem schopen doučit, asi ne. A přeji vám, aby se vám ta dnešní slavnost vydařila, přeji vám, abyste zůstali všichni zdraví a užijte si hezkého dne. Děkuji. Já vám, pánové, děkuji oběma za krásný slova. Já to jenom chci potvrdit, co řekl pan hejtman, že ze začátku jsme ty tradice, jak když si skutečně na to hrál, ale on se to tak časem do našeho života prolíná tak často, že já bych řekl, že s tím začínáme i znovu žít jak naši předci. Takže, co se týká ty hanáčtiny, samozřejmě, že to není vůbec jednoduchý jazyk, my s tím zápasíme každou chvíli, protože naši rodiče, prastařenky, stařenky už to nejsou, kteří by nás za to vyfackovali, ale dneska je možný si zjít nějaké knížky a i očebnice hanáčtiny, když tak vám je to, ano, když tak vám to, jestli to máte v knihovně už, nebo vám tam doručíme a za rok až se to sedneme někde zase v nějakém jiném městě, tak si potom s váma poplkáme po hanácky. Tak já vám všem přeju, vám taky, ať se to v Tovačově cítíte dobře, hlavně,
ať máte veselou náladu, ať se rozesmátí, protože té radosti na tým světě je málo, spíše víc do jakých těch bolestivých věcí, tak ať si toho dneska pěkně ožijem. No, děkuji vám, můžete si na chvilku stále, třeba si trošku občerstvit, nebo... Ano, dám si potlesk pro pana hejtmana a pana starostu. A ještě pro předsedkyni Hanáckého folklorního sdružení Hanku Pospíšlíkovo, tato všechno organizuje jedno do show, protože pozdravujeme Honzu Žurka, to je šéf celého Hanfoso, který v nemocnici zřejmě dostává nějakou kapavku nebo něco. Takže potlesk ještě aj pro Honzu Žurka. Tak a to je to tovačovský hodový právo hanácký. Tak se třeste všetci hřišníci, dneska budete vyplaceni. Děkujeme Moravské veselce. Já myslím, že dnešní setkání Hanáku bylo zahájené. No, chlapci... To bude všechno. Věnovaná polka. Tancujte všichni. Šupi do presto.